Zvedni to. Hokej, hokej, to jsem já. Kuba, hej, co to mělo znamenat? Co to mělo znamenat? Zbláznil ses? Zbláznil ses? Proč jsi tohle to udělal? Ty jsi zkazil celý zápas jsi zkazil. Halo, otče? Hoky, halo, jsi tam? Jsi tam? Hoky? Celý rok z viny. Celý rok z viny je zkažený kvůli tomu, když jsem dřív nějaký otec H. Dneska jsem dělal všechno pro to, aby byl znovu VCV šampion. Už po třetí, ty zrovna ty, moje rodina si věděla, jak je to pro mě důležitý. A přijde otec, to jsou nějaký vaše hry, jako Mega Show 1, přesně jako Mega Show 1. Já ti můžu garantovat, že to žádné hry nejsou, já nezápasím, já jsem skončil, já jsem rozhodčí. Všechno podle pravidel. Já ti věřím, ale já na to přijdu a z otce H vymlátím duši. Já na toho nemám. Hej, Ru! Co to? Ne.